Potvory už umějí lítat. Toto měli včera docela čistý. Kam jdeš? Pojď sem. Op. Tak, jedna. Op. Druhá. Tak musíme myslet nějaký dekl na ně. Nějaké to je každý den musel sbírat. Ale už mám pytel, tak jim to můžu každý den takhle zasypávat. Bylo tvory mrňový. Tak hezký nový rok všem. Jo. Pozdravíte. Užvánci. Ještě jsem tam dal ten dekl, kdo by to pak měl čistit.